Super trendy! Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dnes se do třetice podíváme na nový trailer hraného seriálu od Marvelu a po Lokim, Falconovi a Winter Soldierovi tu máme sérii WandaVision. Tento seriál zatím vypadá hodně originálně a pustí se naplno do hrátek s realitou. Nový trailer nám odhalil nové postavy a také přinesl nové zajímavé informace o příběhu. I když Marvel je pověstný svým kamuflováním pomocí falešných trailerů, takže všechno berte tak trochu s rezervou, ale pojďme už na rozbor. Ještě chci poděkovat uživatelům, kteří jsou členy kanálu Super Trendy v úrovni chci hodně podpořit a které teď vidíte na obrazovce. Tak a teď už můžeme jít na video. Trailer začal už docela známým záběrem na dům na předměstí, který je často spojován s dvojicí Wanda a Vision. Celý seriál má být tematicky inspirován minisériemi z roku 1982 a 1985, které se věnovaly touze hlavních postav seriálu po jejich normálním životě. Nejprve se Wanda s Visionem usadili v New Jersey, kde se ale potkali s protimutantským odporem, kdy v té době byla Wanda dcerou Magneta. A v druhé sérii už oba měli děti, konkrétně dvojčata Vikana a Speeda. A jelikož je Vision Android, tak Scarlet Witch prostě upravila realitu. Příběh byl sice komplikovanější, ale podobná, řekněme, divnost se čeká i v seriálu. Že vše bude zamotané, ukázala hned další scéna, kde šťouravá sousedka Agáta označila Wandu jako svobodnou holku. Přičemž v minulém traileru jsme viděli příjezd hlavních postav v autě, které bylo označené jako právě oddaní. Wanda pak tedy upřesnila, že je vdaná, a to za lidského muže, aby nebylo pochybností o Visionovi. U Agáty to vypadá, že tuto informaci přijala prostě jako fakt, takže Wanda by nejspíš mohla ovlivňovat i jí. Docela tematicky hraje přes celý trailer skladba od skupiny Monkees s názvem Daydream Believer, neboli Denní snílek. Jednak je tu nová verze Visiona, který zemřel v Infinity War, ale teď dostaneme jeho další verzi, nejspíš vytvořenou Wandou. A pak je tu tedy i Wanda, která ovšem sní a zároveň tím tvoří novou realitu. V seriálu jsou potvrzené různé sitcomové éry, kdy si Wanda vlastně bude skládat svůj vlastní seriál. První díl by se měl věnovat 50. a 60. létům, pro které byly typické oddělené postele manželů, které ale Wanda srazila dohromady. Docela vtipně, Wanda v druhém traileru řekla, že prostě nevědí, co mohou očekávat. Těžko říci, jestli zrovna Visionovi vysvětlovala, že se jim mění jednotlivé éry, nebo to, že je těhotná. Ale přesně to samé si říkáme i my jako fanoušci. Oba hrdinové totiž vypadají docela zmateně, když se za nimi mění jednotlivé scenérie, jako třeba ten přechod z černobílého obrazu na barevný. Minimálně u Scarlet Witch bych čekal, že tolik překvapená nebude, protože přeci jen by to mělo být její dílo. Jedině, že by to všechno nedělala Wanda, ale někdo jiný, kdo se snaží Wandu a Visiona udržet v nějakém alternativním světě a také rozpoložení mysli. Tedy pochopitelně jen Wandu, protože Vision už neexistuje. Každopádně budou i chvíle, kdy si to bude Wanda užívat. Třeba jako když leží na gauči a pročítá si časopis, na jehož obálce je někdo, kdo má červené šaty podobné komiksovému obleku Scarlet Witch a přitom pomocí telekineze uklízí vysavačem byt. V dalším záběru jsme pak viděli kolébku, nad kterou se hračka proměnila v živé motýly. To je jen další odkaz na to, že v seriálu uvidíme opravdová kouzla, protože podobně odvrátil Doctor Strange útok Thanose v Infinity War. Ten na Strange poslal černou díru a nejmocnější kouzelníky proměnil právě v roj motýlů. Co se týče komiksů, tak děti Scarlet Witch jménem Billy a Tommy, ze kterých se později stali Vikan a Speed, byli vlastně narozeni nebo stvořeni pomocí magie a Doctor Strange byl dokonce přítomen u jejich zrození. Společně se sousedkou Agátou se ukázala zatím i tajemná postava jménem Herb. Ale mohlo by se jednat o komiksovou postavu Herberta Windhama, který je ale známější jako High Evolutionary, což je postava hrající roli ve vzniku Scarlet Witch a jeho bratra Quicksilvera. V roce 2015 se totiž změnil jejich mutantský původ a byl nahrazen vysvětlením, že oba jsou vlastně výsledkem nepovedených experimentů High Evolutionaryho, který je posedlý genetickým zdokonalováním lidí. A ještě než půjdeme na další část rozboru, tak nezapomeňte dát like tomuto videu a do komentářů mi dejte vědět, jak se na seriál WandaVision těšíte a co podle vás bude ten největší twist celého seriálu.
Trailer nám pak dále připomněl, že seriál má být hodně vizionářský. A to nejen kvůli tomu, že vlastně nakopne čtvrtou fázi MCU. Bude zajímavé sledovat, jak si u Marvelu s tvořením a změnou reality poradí a co bude hlavním twistem tohoto seriálu. Alespoň na chvíli budou Wanda a Vision šťastnými nastávajícími rodiči. Tak tomu bylo i v komiksech, ale sem tam dvojčata zmizela, čímž se ukázalo, že jsou jen výtvorem schopností Scarlet Witch. Později se pak všechno ještě zkomplikovalo Mephistem, ale teď bych do toho raději nezabíhal. Opět jsme totiž dostali i záběr na oslavy Halloweenu, což jsme v komiksech viděli v roce 1982, v sešitu jménem Trick or Treat. Jak to tak bývá, tak v komiksech se to nakonec pokazilo, když se ze tří dětí staly příšery a napadly Wandu s Visionem. No a v seriálu se jistě také stane něco podivného. Závěrečná část traileru už začala být hodně mysteriózní až paranoidní. Ukázala se nám dospělá Monica Rambeau, která v prvním traileru vyletěla pryč z Vandiny bubliny. Tentokrát je oblečená do dobového oblečení a navštíví Wandu. Ta se Moniky zeptala, kdo to je, a Monika jí odpověděla, že neví. Pravděpodobně tak nezapadá do Vandina alternativního pořadu. Dost pravděpodobně toto představení proběhne ještě předtím, než jí Wanda vystřelí pryč ze svojí bubliny. Hned v dalším záběru jsme viděli rádio, ze kterého se ozval neznámý mužský hlas, který říkal: Wando, slyšíš mě? Kdo ti to provedl? Podle této otázky to minimálně vypadá, že okolní svět si myslí, že Wanda byla do této bubliny, nebo spíš kapesní reality, zatažena proti své vůli. Napříč trailerem se ukazují také různé trhliny a pochybnosti o celé alternativní realitě. Takže uvidíme, jak to nakonec s Wandou bude. Jestli si celou realitu vytvořila dobrovolně, nebo je v ní i tak trochu proti své vůli. Objevil se i neznámý muž v jakémsi protiepidemickém obleku a viděli jsme problikávání celé bubliny, za kterou byli vidět další lidé. Dále je tu tedy postava Agáty, u které se hodně spekuluje, že se jedná o čarodějnici Agátu Harkness. Ale v dalším záběru je poněkud zmatená a někoho se ptá, jestli tu je, aby všechny zachránil, či zachránila. Pravděpodobně totiž mluví na Scarlet Witch a množným číslem označuje další obyvatele této umělé reality. Jestli to myslí upřímně nebo ne, tak to zatím nevíme, ale podle traileru to vypadá, že se celé kouzlo navíc rozpadá. Wanda je ale rozhodnutá tento svůj nový domov bránit a v této závěrečné fázi už připomíná tu Wandu, kterou známe, a ne tu naivku ze sitcomu jako na začátku traileru. Každopádně se ale rozhodne svůj nový domov bránit, jen zatím nevíme přesně před kým. Jestli lidmi, kteří se jí snaží z této kapesní reality dostat, nebo ještě před někým jiným. Ukáže se i agent Wu, kterého známe z druhého Ant-Mana. Na záběru je společně s americkou armádou, tak uvidíme, jestli je stále u FBI, nebo se třeba přidal ke S.W.O.R.D.u. Dále jsme viděli i obří červenou stěnu, která nejspíš ohraničuje Wandinu realitu. Dost to připomíná bouři, kterou vyvolal Éter v druhém Thorovi, takže určitě to bude mít něco společného s realitou. Může to sice nakonec být jen fake záběr do traileru, ale tak jako tak se to hodí k hrátkám s realitou, které mají v MCU červenou barvu. Dostali jsme také potvrzení návratu postavy Darcy, která se ukázala také v druhém Thorovi. Zatím tedy neznáme její roli, ale jelikož se setkala s Éterem, tak nejspíš pokračuje ve své vědecké kariéře a byla přizvána k této realitu upravující události. Každopádně, na záběru to tak trochu vypadá, že je na útěku a není rozhodně příjemně překvapená. Viděli jsme i návrat jednoho z kamenů Nekonečna, konkrétně kamene mysli. Mně osobně to připadá tak, že Wanda je zrovna na pokraji zhroucení a znovu tvoří Visiona, se kterým pak skončí v kapesní realitě. Osobně bych tedy tento záběr viděl jako počátek seriálu, nebo alespoň oné alternativní reality. Ale třeba se dočkáme toho, že se tímto způsobem alespoň jeden z kamenů Nekonečna natrvalo vrátí zpět. Kdo ví, otázky nám může zodpovědět až seriál samotný. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy, tak se můžete stát jeho členy jako uživatelé, které teď vidíte na obrazovce. Stačí kliknout na modré tlačítko Připojit se hned vedle tlačítka pro odběry a tam už se dozvíte více. Nebo si můžete koupit parádní Marvel merch, na který mám odkaz v popisku videa. Dejte mi do komentářů vědět, jak se na seriál WandaVision těšíte a co podle vás bude ten největší twist celého seriálu.
Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.